Takže ahoj, dneska se podíváme na knížku, která se jmenuje Konec černého supa. Je to taková drobná knížka chlapeckých dobrodružství. Jsou zde dvě skupiny, jednu právě vede ten černý sup a nazývají se Indiáni. Ta skupina je poměrně taková razantní, rozbíjí lampy, různé boje vedou a ten černý sup, ten jejich náčelník, je vlastně chovaný z dětského domova. A najednou proti ním vznikne skupina bělochů, tamto jsou Indiáni, tohle jsou tedy běloši, oni se nakonec nazvou jinak, ale to není tak podstatné. A ta skupina se rozhodne tady ty nepříjemnosti nějakým způsobem likvidovat, ty nepříjemnosti, které samozřejmě páchají ti Indiáni. Mezi vedoucími těch dvou skupin dojde několikrát i jakýmsi potyčkám nebo i k takovým zákeřním krokům, samozřejmě ze strany těch Indiánů. A jednoho dne se tam objeví skupina třetí. Jsou to malí hoši, kteří sbírají staré železo, i se tak podle toho jmenují rytíři sběru starého železa a podobně. A ta skupina těch bělochů, když to takhle budu nazývat, si je vezme pod patronát, protože se setkali zrovna v okamžiku, kdy tady na tu skupinku těch chlapečků útočil jeden z Indiánů. Jeden z těch bělochů je zachránil a slíbil jim právě, že si je vezmou pod patronát a budou se o ně starat. Ti běloši si také vytvořili hřiště, ale bohužel to hřiště, na kterém závodili, sportovali, tak si vytvořili na území, které odjak živa pokládali Indiáni za území své. A jednoho dne tedy mělo dojít k rozhodující bitvě, která byla smluvená a postupně se tedy všichni do té bitvy měli dostavit. Ještě předtím se zde vyskytl jakýsi hoch, který vstoupil jakoby na stranu bělochů, vstoupil do jejich skupiny, ale ve skutečnosti byl členem skupiny Indiánů a donášel vlastně informace těm Indiánům o tom, co ti běloši nevěda, že on je vlastně s vědem před ním vypustili a tudíž ty Indiáni vlastně měli určité zprávy z první ruky. No, nakonec k rozhodující bitvě došlo a bitvu vyhráli běloši proti Indiánům. Vyhráli to z toho důvodu, protože se nakonec do bitvy zapojili i rytíři, ti sběrači starého železa a pomohli jim vlastně vyhrát. Během té bitvy ovšem takový ten hoch, který koketoval s donášením na ty bělochy Indiánům, tak se zachoval také dost nečestně a na konci bitvy byl potom indiánským náčelníkem propuštěn. Byl v podstatě vyhozen z toho indiánského kmene. On tedy zhrzeně odešel a v noci, když procházel městečkem, tak pojal takový nápad na pomstu a řediteli v budově, kde on bydlel, rozbil kamenem okno. Všechno se to svedlo na indiánského náčelníka, který, jak už jsme si možná říkali, tak žil v dětském domově a neměl dobrou pověst a vypadalo to a hrozilo, že bude vyhozen z dětského domova, že bude vyhozen ze školy a bude dán do polepšovny. Když se tohleto dozvěděl náčelník bělochů, tak se rozhodl, že nějakým způsobem, ačkoliv byli nepřátelé, mu pomůže a vzal vinu za rozbité okno na sebe. Ředitel tedy potom, když mu tady to řekl, tak je poslal ty hochy do třídy a když se tam dostavil, tak řekl, tak už víme, kdo je viníkem a je to někdo jiný. No a v tom chlapci, který to skutečně udělal, se jakoby hnulo svědomí, nebo se spíš lekl, že ředitel skutečně ví o tom jeho činu a přiznal se. Všechno nakonec dobře dopadlo, protože samozřejmě ten hoch nebyl problematický, takže nakonec se z toho nic velkého nevyvodilo. Pouze došlo k tomu, že indiánský náčelník a náčelník kmene bělochů se spolu smířili, stali se z nich přátelé, stejně tak z Indiánů a z bělochů se stali přátelé a společně potom hráli různá sportovní utkání, hráli fotbal, volejbal a nerozlučně se přátelili tedy tyto dva kmeny a s nimi se přátelili i ty mladší sběrači starého železa.